Takže čau lidi, vítám vás žraločák, tady ten žraločák, já nejsem žraločák, Ale je to samozřejmě taky novýho videa, dejte odběr, like jasný, a jde se hrát. a jdeme se na to pustit. Jako není moc úplně dobrý youtuber, ale jako musíte si říct, že to můj kámošek, že by si ho zasloužil. Máme už 65 odběratel. Je fakt dobrý prostě, dejte mu prosím odběr. Napište do komentářů, jestli si myslíte, že vyhraje, tak dejte like a jestli ne, tak odběr. Když si myslíte, A napište do komentářů, vyhraje nebo nevyhraje. a když si myslíte, že prohrál, tak dejte teda odběr. Jo, takhle. Takhle, přesně. My jsme se spletli a dejte, jestli si myslíte, že vyhraje, tak dejte odběr a jestli ne, tak like. Tady dislike. Ne, to je to naopak jako. Like. Like. Jestli se vám nepochopil, tak napište. No, napište. Jau. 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 Mám si to vykšíli. Lidi, jestli mě teď vidíte, tak napište do komentářů. Já tě vidím. Já se teď nejsem jistý, jestli mě vidíte na kameře, na mobilu. Tady je. Tady. A dejte odběr, jestli ho vidíte. Já jsem vám to trošku napověděl. Vy ho najdete. Má tam takový vlasy. Víš, že je za zónu, ta do zóny. Jak to by zahrál? Doufám, že mi vystačí na to. Čekám. Já už jsem se lékámo. Jo, lidi, nechtějte si že domů pořádně bildit, jo. Já prostě na bildění nejsem tak dobrý. Jako docela jsem dobrý v bildění, ale jako ne zase tak třeba jako Alka, Dodo, jo, tak jako nejsem tak dobrý, jako to vám se omlouvám, ale prostě tak dobrý nejsem. Nebyl to je. On dostává pěkný. Kámo, jak dostali oba, víte lidi. Jo. A tady ještě třetí. On mě vyžral. Ten vyžírač. Já se nahraju do kytary. Ne. Ráno si vzali na kytaru. Jo, Honzo. Teď nebudeš mít žádného sponzora, ale tě sleduju, neotravuj. Dobrý. Ti ukážu GG. Já mám GG.
Tak by byl už to určitě. A já se nevíte, proč nehraju třeba s kámošema, tak prostě já jsem nějak nechce, no. Kde je autobus, já chci lidi střelit. Už škoda, že jsem do něj nestřelil. V dalším videu uděláme challenge, že já budu muset prostě mít mytický zbraně. Od nějakého bossa. I jedno od jakýho, ale prostě od nějakého. Jo, to je dobré městečko. Když nebyl jsem padal. Na, dobrý. Na, dobrý. Už štěstí, že to tam bylo. Že tady jdu úplně piu a já. Lí, jump, čau. To je trupa, ne? Ne, já nevím, kde. Kam tak on tady krouží, ne? Když už jsem tady. Dám z tohle ten, dám. Dám z tohle. Ale nepočal na tyhle tisíce, že ty si tady přestahuješ ty. Kamu jak nevěděl, úplně utíkal. Hej, ale to vypadalo, že to věděl jako třeba. Jo. Víte lidi, napište do komentářů. Jaký máte vy na to názor. Kamu nedal se teď tady koupil. Kamo, hej, proč tady jsou takový nubové? Podívejme se na mě. Oh! Pardon, lidi. Hej, kam já teď natáčím videa. No. Lidi, napište do komentářů, jestli mám s ním hrát i. Jako, nějaký hry se s ním určitě dárou. Cože? V příštím videu, To je dobrý, no. v příštím videu si s ním zahraje. Ne. Cože? Ale jako já teď natáčím jako teď nechci. Teď jsem nechci, ale až do natáčím. Jo lidi, a u dalšího videa si možná s ním zahraju. Kamo,
Hurá. Jsem ho zpamatoval. Počkej. Je dobrý, mám to. Pár teď bych tam fakt zapomněl. A já ten pár teď jedu. Tu vado. Jsem to trochu rozsekal jako. Víte lidi jako. Raketa byla chvilku. Mně dochází dobře. Dobrý je, že když spadnete, jak vám to dá full damage lidi. Teď to dělám nejvíc. Děkuji. Teď to byla vyrost. Kamarád, nevím, co mám vzít, ale já vezmu tohle. Bude tady týpek, to je dobrý. Uvidíme, jde na vlak. Já jdu po něm. Já viděl. Tam můj, proč jsou takový můj. To má nadaleko. Nadaleko došlo dobrý. To je špatný útok. Kde je zóna? Takže já jsem tady. Sakra! Jsem na úzol, prostě jsme koukali na mapu, mě někdo snipl. A u dnešního videa to bylo všechno, takže doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme u příštího videa, takže tady rozhodně nechte nějaký ten odběr, ať tady rozhodně nezameskáte nový video, tak čus.